až budeme připraveni. Mám je jít uložit. To bys měla. Nepovolaný vstup zakázán. Nebezpečí. Kdo je? Tady Laura. Jaká Laura? Paní Tomliová. Je! Pojďte dál! Ahoj. Jen se chci podívat, že je tu všechno v pořádku. Jo, všechno v pořádku. Jsem tak unavená. No a kdyby něco, vzbuďte nás. Ano? Ano. Dobrou noc. Dobrou. Světlo. Dobrou. Ray, nemáš se čeho bát. Je to stejný jako ve dne, jen je víc tma. Jenže to já ještě nevím sám. No jo, dobrou. Ať tě blechy koušou. Holky!